mě prostě baví pozorovat. No a potom projdete dál kolem té radnice, minete sochu Don Juana a to vlastně doteď nevím, proč tam je, to si budu muset ještě najít, ale minete ho a pokračujete dál a už se před váma rozprostírá Dunaj. Jedna z nejvýznamnějších evropských řek. Jsou tam teda grafity po barácích na tom břehu, kde vyjdete, takže tam se doporučuji nekoukat. Ale když se podíváte po té Dunaji, tak před váma uvidíte Steinerne Brücke, kamenný most. A to je další hlavní dominanta Regensburgu. Vytáhnu druhý pohled. Tak tady vidíte kamenný most. Zase je tady napsáno světové dědictví. A tady v pozadí vidíte i tu katedrálu svatého Petra ještě jednou. Ten kamenný most v Regensburgu je nejstarší most v Německu, jeden z nejstarších v Evropě. Myslím si, že byl postavený ve 12. století a byl postavený v románském slohu. Má takovou zvláštní, krásně matnou šedou barvu. Je hodně dlouhý přes to Dunaj. Jsou pod ním ještě takový ostrůvky, než se dostanete jakoby fakt na druhý břeh. A právě většinou z těch ostrovků, co tam jsou, tak se fotí tyhle pohledy. Já jsem se o to taky pokoušela z toho ostrovku něco takového vyfotit, ale řekla bych, že mi to úplně nevyšlo. Fotograf ze mě asi nebude. Ale když se na ten most dobře zadíváte, hlavně tady na tu vstupní část, tak si můžete všimnout, že tam zbyla i mostecká brána. Je taková dvouoranžová, z obou stran má ciferník, funkční ciferník, je dostavená i sochama. A když se tak z toho mostu zpátky na tu bránu zadíváte, tak vám to prostě připomíná Karlův most v Praze. A říká se, že opravdu tenhle most mohl sloužit jako předloha pražského mostu, protože náš král Vladislav II. Byl v Regensburgu korunovaný. Český země měli jako hodně silný pouto na Regensburg, takže on tam byl právě korunovaný a říká se, že podle tohle mostu částečně nechal postavit